Takže ahoj lidi, vítám vás u novýho videa. Já jsem si říkal, že když takhle bude tři týdny, hnusně, tak jakože nebudeme vydávat nějaký videa. A dneska se udělala docela dobře a s Honzou jsme se rozhodli, že si zkusíme udělat někde nějaký trail prostě z kopce, což jako na naší trati je bláto, nedá se tam jezdit, skákat, takže jsme prostě našli tady tento kopec, jo, já nevím, jak tomu tady říká, že jsme tady tak nějak jako úplně poprvé v životě a teď si jdeme projít, kudy to tak chceme vyjít, no, potom se to zkusíme sjet asi na příští díl, jestli z tohohle bude nějaký další videa, tak si zvem GoPro, ale dneska jsme tak nějak se rozhodli, že sem půjdeme se kouknout, no a tak jako můžeme jít na to. Takže tady jsme se tak nějak jako, tamhle jsme se vyhrabali nahoru. A tady, přesně tady, jak stojí Honza, takže tady jsme se rozhodli, že začneme. Jako, tady to bude začínat prostě. Jo, tady máme naše kola. A takhle, tady se rozjedeme a takhle dolů. Jo. Tak dneska jako chceme to tady nějak trošku vyčistit nohama, protože nemáme nic jiného. Ale nohy jsou dobré, takže to půjde, jenom... Ale já bych na tu větev pryč. Tady to. No, jako, ale stejně už... Se úplně nevejdem po to. Ale úplně stejně už to... Jo. Tady ten strom už takový... Je tady. Dobře, tak my jdeme pracovat. Takže už jsme trošku začali, tady jsme vyhrabali nohou, tady takovejhle šikmej kousek. Já jsem Honzo vydal žezlo dělání trailů, jo, takže... Honza teď dělá trail a zatím mu to jde, jo, zatím dobře hrabe. Já zatím jenom stojím za ním a točím to, takže zatím se mi pracuje docela v pohodě. A Honzo, kam teď povedem? Ukaž. To povedem tady takhle dolů kolem toho pařezu, kolem toho stromu tady. Kolem stromu. Spadlýho, no. Uh-huh. A dál ještě nevím. To nevím, jak to... No, to bude... To bude perlička tohle, Hondo. Hondo, jak je tam to rovnější, tak už to bude jasně na to tpeš dál. Mhm. Takže, teď jak jsme to zkoušeli s Honzou, tak jsme dojeli vlastně až tady, to jsou ty dva pařezy, který jste viděli. Jo, takže to jsou oni. A tady jsme viděli spadlou kládu, takže tady zkoušíme udělat přesto nějaký rádoby skok, teda jako já jsem to nevymyslel, jo, všechno tohle jste vymyslel Honza. Takže, abyste to jako věděli. No jako v uvozovkách jo, ale zatím to není moc je, no, jako začátek, musíme jít jak v půlce. No, takže tak no, na konci asi uvidíte nějaký záběry z GoPro, jak tady jezdíme, ale asi ne z toho dne, co to natáčíme teď, protože, no prostě nějak to tady ještě vymyslí, takže teď já půjdu hrabat nahoru a on to tady začím udělat tenhle skok, takže teď vidíte, jak to vypadá a za chvíli uvidíte, že tam už ten strom nebude, protože zjistí Honza, že to je úplná blbost. No tak kdyby jsme měli rage, tak to jde. A když máme nohu, tak to je těžký, ale možná, hele, tady to dřevo bychom už mohli přijet. Hodil tam slámu prostě. Jak tu slámy, nebo co to je? Okay. Dobrý, tak já jdu hrabat nahoru. Jsme u konce tí práce, tamhle vidíte lávku, kterou jsme přinesli tamhle, to bylo v potůčku, jak jsme to dali tamhle. Tady je nejtěžší část, což je tenhle ten kopec. Takový nejvíc rozbitej. Potom tu máme, promiňte za třepání, ale jako chodí to pořád nahoru a dolů, je docela namáhavý. Dobře, takže potom tady jsme udělali takhle, že tam jak je Honza, tak takhle jedete jenom dolů. Takhle brzdíte, jedete dolů. Si jsme to jako neskoušeli, ale věříme, že to bude v pohodě. Potom, jak jste viděli, tamto ten Honzův přes tu kládu, tak ten tam zůstal, ale pořád není nějak mega dobrý. Je to takový, já nevím, já bych to dal nejradši pryč, ale jako
No to jako pryč jako úplně. Já bych to jako uřízl někdy. Právě. No, ty tady máte sest, takhle tady přes tu kládu, takhle dolů. Takže teď vám ukážeme, jak to vypadá z GoPro. Promiňte za to, že nemáme stabilizátor. Z těch YouTube many nevynáším na stabilizátor, ale jenom na rohlíky, takže je to tak. A my asi si jdeme pořádně zajezdit.